Hello, já jsem Gotvy a v tomto videu bych chtěl ukázat pro ostatní, jak jsem, nebo jakým stylem jsem tím vlakem cestoval po Evropě, po Německu a Polsku. Chtěl bych upozornit, že tady to není žádná pacená spolupráce s nikým, co v tomto videu vidíte, bohužel teda, to by mi to vůbec nevadilo. A jen tak jako pro začátek, říkám, já dělám to jen kvůli tomu, kdyby náhodou někdo chtěl taky, tak aby věděl jak. Mimochodem tady to cestování je mě díky tomu cestování jsem trošku jako ocenil český dráhy, že v těch jiných zemích je to podobný, ne, ale horší, co se týče výluk, jo, třeba v Německu to bylo snad ještě horší. A české dráhy, alespoň na rozdíl od německých a polských, měly velice dobře ty výuky označený, máte tam většinu nějakého člověka, co mu ukáže kam jít a tak dále, nebo nějaký, prostě je to dobře označený, což tady jako vůbec nebylo v tom Polsku zvlášť, a v Německu taky úplně ne. Takže myslím, že jako, ano, může to být horší. Navíc český dráhy kolikrát za to ani nemůžu za ty výuky, protože oni nesplou železnice, to má jiná společnost. Myslím, že správa železnice, nebo jak se to jmenuje. Takže myslím, že občas jim trošku jako schytají víc kritiky, než by museli. Ale z česky, od českých dráh tady to video není, já jsem s ním vlastně moc necestoval, krátko mi to že jsem vyjel z Česka a do Česka. Ale já jsem tady koukal na stránku českých dráh a úplně náhodně jsem se chtěl totiž podívat někdy v, kol, v době mých narozenin, nebo jako den po mých nebo tak nějak, se chtěl podívat, uh, kolik vlastně mě bude stát, já jsem po myslel, že půjdu někam do Polska, do Krakova a tak. A jsem se chtěl podívat, kolik ta jízdenka bude stát. No, a pak jsem zjistil, že docela dost. A pak jsem koukal, že tam byla reklama právě na tady tu jízdenku Interrail. No, je to mezinárodní, jako, mezinárodní dráha, když to tak nějak přeložím. A že byla tady ta, tam byla reklama na to za prvý, a že bylo výročí 50 let existence tady té jízdenky a byla k tomu 50% sleva. A trvalo to jenom pár dní, snad jenom týden v období, kdy jsem měl ty narozeniny. A pak to skončilo, takže to jsem úplně náhodně na to narazil. A říkám, jak to kouknu a říkám, aha, tak když se na tady to tady kouknu, tak tady to vlastně je vlastně jízdenka. Se k tomu můžete procestovat, no, poslatit celou Evropu, nebo ne celou, ale k tomu se dostanu. No, tady máte popsané ty podmínky, cestování zóně zóny, bez omezení po, po kilometrů, doprava, varianta pro konkrétní země, celoevropská. Pak jsou tam ještě varianty, že můžete mít různě jako na měsíc a, nebo na početní a tak dále, to vám tady všechno ukážu. Tady je mapa o, železniční sítě v Evropě, kterou, kde můžete právě tady s tím interrailem, tady to je interrailem jezdit. No tady je Česká republika, Polsko a tak dále. Pomocí té mapy jsem si vlastně tak nějak jako, no já jsem to neplánoval, jak jsem říkal, ale jako odhad, kudy bych tak mohl jet, že bych mohl jet jako nějak, třeba nějak takhle, šup a pak se třeba přes Franci Itálii vrátit, což pak reálně tolik nebylo, spíš to bylo, že jsem měl nějak takhle a pak jsem se vrátil jako přes Norimberg a do Karolich varů Chebu a tak a tak. A tady vidíte krásně, kde můžete jezdit, tady ty tmavě filový jsou jako rychodráhy, pak ty černy jsou normální, kde jezdí rychlíky, pak zelený jsou myslím, nějaký speciální, taky rychlejší. Častokrát na ty filmy myslím, že pak potřebujete i rezervaci. Nebo v Polsku na ty rychlíky, ty rychodráhy, takový ty pendulína, tak jsem s nimi mohl jezdit, ta jízdenka tam byla a musel, a musel, jsem si rezervovat místo ve vlaku, což stálo pár zutých navíc, někdy to bylo třeba 5-10 korun, 20, někdy to bylo i 200 stovky, snad od Varšavy, a jak to bylo celé být. Co se týče Německa, tak tam jako strategicky doporučuje taky někde rezervovat a nebylo to nutné. Tam se dalo najít na stránkách německých drah jednotlivý spoje a jaký bývají průměrně vytížený. Jestli tam jezdí jako průměrnou málo lidí, středně nebo hodně. A když tam bylo hodně, tak většinou doporučuje to rezervovat. Tak jsem se většinou našel ty spoje, kde jezdilo spíš méně lidí. A to jsem jel a pak jsem v pohodě mohl jezdit bez rezervace, aniž bych za to platil. I těma prostě rychlovákama, kteří jezdí 250 km hodině, což bylo velice příjemný takže tady si můžete krásně, byste mohli naplánovat a věci, jak byste potřebovali. Víte, že se nemusí jen tak, jak jsem měl já, ale jsou tady jiné země a patří sem i země, co nejsou v Evropské unii, třeba Švýcarsko a i jiný, jo, třeba i tady Srbsko tam taky patří, i Turecko teoreticky. Ale můžete si všimnout, že jako země jako Turecko a tak, tak nemají tak silnou železniční síť, jo, nebo tady Řecko a, Svěr a, a Srbsko už třeba vůbec ne, nebo Bosna ta sice tady jako je, ale není vůbec napojená tu železniční síť, takže to potom tak jako tak úplně nejde. No, tady je prostě krásně vidět to bývalý rakouskou hersku, kde je tu žele, železniční síť má velice pěknou. A pak země tady na Balkáně, kde to prostě jako úplně není ono, řekněme. No, tady jaký železniční síť bývalý Rakousko, na kterou jsem napojila tady ta rumunská. Takže pokud byste chtěli třeba do Maďarska, Rumunska, tak super. Pokud se tady do Srbska, což by mě třeba zajímalo, tak to asi už tak super není, nebo do, do Chorvatska vakem. co je tady u toho interview taky zajímavý, že 18 letý, nebo respektive většinou ty lidi, kterým jako je v tom roku 18, tak můžou požádat o sedmi denní tady průkazku to intervju zdarma. Myslím, že to je, teď nevím, jestli je to sedmi denní, jako sedmní to, anebo že je to v delší dobu, a můžete o to požádat je na nějakých stránkách toho evropského portálu, Jo, to je nějaká reklama a tak dále, nevím, se to tady dá přepnout do češtiny, koukneme, to je určitě čeština bude, jo, čeština tu je. A i tím, už je soutěž Discover EU, nebo ob, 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 tu Evropskou unii, tady bohužel hůta vypršela, a příští kolo bude přihlášek na jaře 2023, konkrétní datum. Pokud je vám v teda 18 v roce 23, nebo to věku vám bude 18, tak můžete tady to vyhrát. takže tím, co už je už teďka 19, tak mají bohužel smů. A tím, co je 18, tak tady můžu zažádat a můžu tady tu jízdenku získat zdarma, což si myslím, že jako super a to zkusit. Já jsem třeba o tom nevěděl, tak jenom říkám pro vás, že jako informace, kdo pokud by někdo byl mladší, tak tady to je něco, co bych určitě zkusil být vám. A už jsem to i to byl moc starý. Ale na co jsem nebyl starý, je to, že já jsem koukal, jsem měl ještě štěstí, respektive to i teďka. Já si to tady teďka najdu. Že vy, že já jsem byl tady placený nebo braný, že jsem ještě jako mladý, Jo, tady je ten youth nebo kategorie mladý mezi 12 a 27, tak jsem se to ještě vešel krásně, jsem měl štěstí, že to bylo o trošičku levnější ta jízdenka, než kdybych byl už tady plus 28, takže jsem sice nemohl tady to, ale tady to je o něco levnější, a když tam bylo ještě 50% slova, tak to bylo docela fajn, A tady to jsou ty stránky toho interiéru, obecně ty jsou bohužel jenom v angličtině, takže, no, když si takhle cestujete, tak byste asi měl umět anglicky, nebo překladač, a tady to je fajn, že si můžete vybrat ty různé ty pasy. Tady si můžete vybrat do obecné, to jsem měl, já, nebo tady do jedných země a tak dále. A můžete si vybrat buď pak vytisknout a mít to jako na papíře, anebo to jsem měl já, že jsem ho měl pak v mobilní aplikaci, jo. kterou tam funguje jenom na jeden mobil a když ji ztratíte, tak se ten mobil se trošku věteli, ale to jsem, to jsem teda naštěstí nestratil. No a co si tady vy můžete udělat, tak vyberete kolik lidí, jaká jste kategorie a tak dále, děti do 11 dokonce mají zdarma, to jsem ani nevěděl, vyberete jich chcete první nebo druhou třídu, doporučil bych asi spíš tu druhou, pane, každý je má první a někdy se to musí ještě třeba doplatit. A vy tady máte různé možnosti, můžete si cestovat, že 30 dní, ale 7 dní z toho pojedete vakem, No, tady to víte, že to tam máte o tom graficky označený, že třeba někam přejdete, tam budete týden, pak zase někam přejdete, tam budete pár dní, zase přejdete a tak jak kdykoliv během jednoho měsíce. No, nebo čtyři dní během jednoho měsíce, pět dní, deset dní během dvou měsíců, patnáct dní během dvou měsíců. A nebo je tady, že 15 dní, že budete moct každý den s tím vlakem, 22 dní každý, každý den i vlakem, nebo měsíc každý den vlakem. Pak jsou to ještě dva, nebo dokonce tři měsíce. Já měl tady tu verzi, s tím, že to byla ta v té 50. procentní a to pro mladý, jo, kdybych tady dal pro to dospělého. Takže že ta cena pro mě vítne na 74 euro z 528, tam myslím, že bylo, tak to je skoro čtvrtinu navíc nebo kolik, to docela znát. Takže za nějakých těch 270 eur nebo kolik to stalo, to nebylo tak špatný. Myslím, že v té době to stálo nějakých na koruny 6700-800 korun, což se může zdát jako hodně, ale popravdě řečeno ono to cestování docela takhle tako drahý je. Kdybych si kupoval jenom místek z toho, tady z Česka do Krakova, tak ono to stojí třeba přes tisícovku, tak jo. ano to je jenom tam, takže ono v té sově to bylo fakt dobrý. Jako teďka už bych si určitě nekupoval ten měsíční takhle, to už by bylo na mě moc drahý. Na tisíc bych si koupil spíš něco takového, no, třeba 15 dní měsíců nebo něco takového, to by mohlo být zajímavější a cenově, víte, že tady doporučují to týden, to dení, To by mi asi nestačilo na to, co jsem cestoval já, ale dalo se to. Mimochodem, tady s tím pásem se mohl cestovat v podstatě na všech rychlících a nějakých i trošku menšívacích, a ne úplně těch nejmenších. A třeba Berlín a tak se tam dalo cestovat, bohužel ne teda jako metrem a tím systém S-Bahn, což je v podstatě nadzemka, myslím, že v Praze je to taky, někdy to taky je podzem, takže jsem vlastně v podstatě nikde nekupoval ani jako tu na MHD, kde, by, kde bych byl, jo? nebo občas jsem si koupil třeba nějaký výstek na tramvaj nebo něco to, ale jinak jsem nepotřeboval kupovat MHD, vystačil jsem si s tím a vždycky jsem koukal, kam jede vlak, proto abych jsem si bral ubytování, by to bylo blízkosti vlaku a tam jsem pak jen došel a většinou jsem všude cestoval vakem, takže to dalo se to určitě, to to docela, docela v tom fajn. takže tady to bylo to možná, co jsem využil já, tady už není tam ta 50. pesení sila, to bylo fakt super, tady to docela drhý. A mám, abyste viděli, jak to funguje, vy byste si mohli kupovat ty lísky jednotlivě, vždycky na každý ten normálně, přes, ale tam je složitější, musíte najít jako vodkost to koupit a tak, jo, je to složitý, tady prostě koupíte jen a jste v pohodě, neřešíte to. Jako není to tak, že koupíte jeden a konec, máte peronetku na měsíc, to bohužel ne. Vy si to musíte takzvaně jako vždycky aktivovat ten lístek. Tak vypadá ta aplikace mobilu, tam zadáte své údaje, zadáte ten číslo toho svého pasu, toho té průkazky, to se pak aktivuje. A vy si pak tady musíte dát najít stanici. Vy dáte si stanici kam chcete jet, nebo odkaď kam. To tam zadáte, jo. tady mělo třeba, můžete si už nějaký naposledně využívatný, jako třeba jsem kalivary a tak dále. Jo, pak si najdete, teďka jsem byl trošku rychlej, tak tam si najdete, se uh, vám to najde to, najde vám to ty spoje, je tady z Norimberku do varů, tady víte, kdy to jede, jo, kdy jede jeden, kolik jak dlouho to trvá, kolik je tam přestupů, můžete si tady dát dřívější, takže jsem měl tady v neděli 8, 7. srpna, 14.30 jsem měl nastavený, tady dokonce to překoná jeden den, a tady vám to pak ukáže ty detaily, odkud to je, kam to jedete, tady víte, že to se taky stává, že jste nejeli, že to nejelo třeba vakem, ale autobusem, že to byla nějaká výuka nebo něco, to bylo pak horší pak jste měli přestup, jo tady ten vlák jsem myslím, že třeba nevybral protože tady byly ty přestupy jenom se to blbě hledá ten autobus plus tam ty přestupy krátký, jo 7 minut to nestačí, to jsem pak kolikrát by to třeba uteklo takže se to dá, a když to máte vyberete tento, tak kliknete na save journey jako že uložte svoji cestu a pak se vám objeví vlastně QR kód, který pak jenom ukážete, oni asi to naskenujou a je to v pohodě. No, respektuje to v pohodě. To se nedá že to je úplně v pohodě, protože třeba v Polsku, zvlášť těch menších, v těch menších těch v, dráhách, v těch velkých polských dráhách jsem s tím problém neměl. Jo, tady třeba cestu, cesta tady. Tam jsem problém neměl, ale v těch menších, i nějaký dopadních společnostech, tak tam problém byl, že mi to nikdy nečetlo, tak tam byl, to jste viděli v těch videích vlastně obecně, že tam s tím trošku problém byl, ale v těch polských hlavně velkých drach ne a v Německu jsem s tím taky nikdy problém neměl, takže občas se musíte trošku dohadovat jako s těma, jestli to co to, tak jestli to vlastně je ono nebo ne. A pak musíte tam mít vždycky každou tu cestu uloženou. Což na ty vaky nebyl takový problém, ale třeba na, to, na, tu nadzemku v tom Berlíně, tak tam jako ukázat si každou tu jednotou cestu bylo trošku složitější. A tady se mi to pak tady bylo, že se mi to tady pak uložilo. Ještě jednou tady jsem našel tu cestu, že odkaď kam chci. Jo, tady už to teda v České republice. A uložíte a on se nám to pak uloží do toho vašeho plánovače. Jak tam bylo teda Česko a vy nemůžete v z vaší výchozí země cestovat, jak chcete. Vy máte vždycky nějakou výchozí zemi, v našem případě to Česko, a tam můžete jet jenom vlastně dvakrát, je dva dny. Cestou zevnitř z té země, když a cestou zpátky, když přijíždíte. No, potom Němec po těch ostatních zemích můžete cestovat, jak chcete, ale do té vaší výchozí země můžete jenom přijet, odjezdní a přijedzní. No, takže na to pozor, to je jediné, co nemůže, než byste se to koupili, je po Česku, jak to úplně nejde. Ale ty zahraničí země to je. Tak víte, tady mám statistiky, co jsem měl nějakých něco 4000 km, myslím, že ještě nějaký ty přestupy a všechno, co tam bylo, tak myslím, že to ještě neodpovídá, že tady ta doba, co jsem strávil tady podle ve vlacích, tak je podle mě ještě hodně podhodnocena, že kvůli těm různým výukám a všemu. A to lidi to, že to je kilometru, tři země, 73 vaku, jak to bylo určitě víc, 59 míst a ještě jsem ušetřil pro 90% už v těch, těch plynů, než kdybych vítal, no hlavně kdybych vítal, tak se asi těžko do hajnůvky. To asi opravdu by nešlo. Takže tady to je to, jak já jsem cestoval s pomocí Interrail, Inter Global Pass. Teďka už to není ta 50% sleva, ale já jsem furt ještě dost těsně mladý na to, abych byl té kategorie, co těch mladistvích, takže to možná ještě letos taky využiju, Docela sami to láká, i když už to nebude tak výhodný. Takže to je z tohoto videa všechno, já jsem gotový, a jestli jste na jakýkoliv dotaz, tak se klidně zeptejte. A nebo máte tady podporu, nebo český dráhy vám k tomu můžu něco říct, i když nevím, jak moc o tom budu vědět, kolikrát si myslím, že ty lidi ani neví, že to třeba něco existuje. Takže já jsem gotový a čau.